Ahoj všichni, já jsem Karolína z blogu OK Makeup a dneska se spolu otestujeme novou paletku očních stínů od značky Anastasia Beverly Hills, která je vydaná ve spolupráci s youtuberkou Carly Bible. Ke mně si tahle paletka našla cestu úplnou náhodou. Jak asi víte, tak já jsem si ve stejný čas, kdy tahle paletka vycházela, pořizovala tuhle paletku Huda Beauty Mercury Retrograde. A říkala jsem si, že nový dvě paletky nepotřebuju, i přesto, že mě teda paletka Carly hrozně zaujala. Líbily se mi tam ty odstíny, tak jsem si říkala, že si koupím jenom jednu. A vyhrála to teda nakonec Huda. Já jsem se teda potom shodou okolností zapojila do soutěže na Instagramu u Lucky Fialový, no a tu paletku jsem vyhrála. Takže jsem měla obrovskou radost, mám už jí doma několik dní, vlastně jsem si ji vyzvedávala z pošty ještě než jsme letěli do Izraele, ale do Izraele jsem si ji sebou nebrala, takže ji dneska vlastně vyzkouším poprvé. Já jsem zatím zkoušela jenom swatche na kameru a tam se mi ty odstíny líbily moc, byly hezky pigmentovaný, takže jsem zvědavá, jak se budou chovat na očním víčku. Paletka teda v sobě obsahuje 14 očních stínů, 14 barviček, ta vrchní řada je taková studenější, jsou tam fialový, modrý odstíny a spodní řada ta je žlutá, zlatá, taková do oranžova, do červena, ty odstíny jsou tam teplejší a jsou to teda barvičky, který má Carly Bible nejraději, jsou to teda její oblíbený odstíny. Jinak co se týká youtuberky Carly Bible, tak to byla youtuberka, kterou jsem objevila mezi prvníma. Vím, že jsem tehdy objevila Péťu Lovely Hair a právě Carly Bible. A taky jsem si díky ní pořídila i takovou dražší paletku, nebo tehdy mi přišlo, že ta paletka je dražší, že je drahá. A byla to paletka právě ve spolupráci s Carly Bible a BH Cosmetics. Je to taková fialová Galaxy paletka, která má v sobě hodně výrazný odstíny, takže jsem ji za stolek nepoužívala, ale mám ji teda doma schovanou, že to je můj takovej první kvalitní kosmetický kousek. Značku Anastasia Beverly Hills mám moc ráda. Já jsem od nich zkoušela tu jejich legendární pomádu na obočí. Potom mám od nich hodně ráda rozjasňovače, který používám pořád dokola a přijdou mi opravdu jako nejlepší. A taky mám ráda tekutý matný rtěnky, takže zkušenosti se značkou mám, co jsem teda neskoušela, tak jsou právě oční stíny. Jinak paletka stojí 1290 korun a je dostupná v Sephoře. Doufám, že se mi to tentokrát natočí všechno. Když jsem zkoušela tu paletku Huda Beauty, tak se mi to vyplo někde v polovině, tak doufám, že tentokrát to budu mít natočený celý. A začnu teda stejně, nanesu si na obě víčka podkladovou bázi od značky Kyriola. Dneska bych chtěla vytvořit takový teplejší líčení, možná až do červená. Uvidíme, do jakých odstínů nakonec teda šáhnu. Jako první šáhám do hnědo oranžového odstínu Chai a nanesu ho do ohybu víčka. Tak konkrétně s tím odstínem Chai se krásně pracuje. Já jsem to oční víčko měla vymodelovaný opravdu rychle. A teď šáhnu do odstínu Cindy a malinko to teda s oranžovým. Vezmu si plochý štětec a šáhnu zase do toho odstínu Chai a zvýrazním vnější koutek oka. Malinko to stmavím odstínem Bowie. It's not for me to say you love. Smíchám odstíny Chai a Bowie a zvýrazním spodní linku. Musím teda říct, že s těma matnýma odstínama se pracuje úplně nádherně. Malinko teda prášej, takže oklepávám štětec, ale na tom víčku se s nima pracuje opravdu jednoduše, nejsou nějak přehnaně pigmentovaný, že by to udělalo flek tam, kde nechcete, krásně se roztírají, hezky se blendí. Myslím si, že to líčení vypadá hezky už teď, ale vrhneme se teda ještě na ty lesklý odstíny. Na vnitřní část očního víčka nanesu zlatý odstín Mou. Do vnitřního koutku nanesu odstín Boli. Boli.
malinko ho ztratím i na tu spodní linku. Ten je teda nádherný. Ten si myslím, že to líčení tak hezky jako rozsvítí. Já většinou teda používám na to rozsvícení rozjasňovače, ale tady si myslím, že to teda není potřeba. Pořád přemýšlím, jestli šáhnout i do toho odstínu Aura, což je ta červená, ale asi do ní šáhneme, aby jsme to otestovali. Zase si vezmu plochý štětec a snažím se to vlastně spíš na to oční víčko přikládat, než abych dělala nějaký vlastně krátký tahy. Já si myslím, že líčení mám hotový, je to taková moje klasika, tyhle odstíny já miluju, takže mně se to líbí hodně. Já si jdu teďka nalít řasinku a potom si to teda nějak zhodnotíme. Musím říct, že ta paletka je úžasná, s těma očníma stínama se krásně pracovalo, pokud bych to měla srovnat třeba s touhle paletkou Mercury Retrograde, tak to jsou nebe a dudy. Řekla bych, že ta paletka Mercury Retrograde tak dobrá není, s těma stínama se hůř pracuje, tady mi přišlo u té paletky Carly Bible, že ty stíny na tom víčku krásně sedějí, hezky se s nima pracuje, hezky se zapracovávají i do sebe, i na tom víčku samotným, takže za mě, pokud bych si teda měla vybrat jednu tu paletku, tak by to byla Carly. Já jsem dneska z těch 14 odstínů vyzkoušela 6, ale očekávám, nebo si myslím, že všech těch 14 odstínů bude stejných jako právě těch 6, který jsem dneska vyzkoušela. Opravdu krásně se s nima pracuje, na oční víčku neprášejí, pokud teda oprášíte štětec předtím, než nanesete ten stín na oční víčko, takže se nemusíte bát, můžete dát nejdřív make-up a pak ty oční stíny. Neopadávají, jsem nadšená i z těch odstínů, takže za mě je to určitě paletka, která se vyplatí, stojí 1290 korun a myslím si, že pokud využijete ty barvy, tak to bude hodně dobře využít těch 1290 korun. Já jsem nadšená a jsem moc ráda a jsem hrdá na to, že tahle paletka je teda součástí mý kosmetické sbírky a tak nějak jako doufám, že se brzo rozroste i o další paletky značky Anastasia Beverly Hills. I když teď se teda chci nabažit týhle paletky, jsem hrozně ráda, myslím si, že tohle teďka bude paletka, kterou budu používat skoro každý den, protože jak říkám, já jsem z těch stínů nadšená. No a to už je z dnešního videa všechno. Vy mi dejte vědět, jestli nějakou paletku od značky Anastasia Beverly Hills máte, protože pro mě je to teda dnešním dnem taková velká novinka. Dejte mi vědět, jestli vás třeba tahle paletka Carly Bible zaujala. Budu ráda, když mi teda dolů napíšete nějaký komentář, když mě budete odebírat tady na YouTube nebo na Instagramu a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se hezky, ahoj.